Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a je to opět z Hearthstoneu a vyměníme si tady Hulkmastera a Kill Command si nechám. Jak zase hraju za Huntera a dneska jsem si dával arénu a no nedopadlo to zrovna nejlíp, ale dostal jsem balíček a z toho konečně trapku. Konkrétně explosive trapku. A jinak chtěl jsem vás informovat o tom, že tak na 90% budu točit novou sérii videí, která vás určitě, ale fakt určitě bude bavit. A pokud jako ji chcete, tak to napište do komentáře nebo dejte like k tomu videu. No to můžete i tak jako, ale když tak to napište do komentáře, jestli chcete nový série videí a určitě by vás to bavilo, to vám můžu slíbit. A to je asi všechno k tomu, takže se vrhneme zpátky z Hearthstoneu a vyložíme si tady Twilight Drakea. Teď už mi dodáme hávka neta a zapneme ho. Jinak jsem na 18. ranku, jste si mohli všimnout. A teďkon, jakože mám docela dost nových karet, protože jsem dělal všechny úkoly a kupoval jsem si za to balíčky a byl jsem tu jednu arénu. Akorát jako nic extra, no. Jako nestěžuju si, že jo. No. Sráč. No to se taky počítá jako spell. Tak já mu ho zabiju, ale už mi jde. Jo, tak. Teď dáme takhle. Super. A možná, nebo teďkon zase budu natáčet vlogy a ještě budu natáčet z jiných her. Protože ne každýho zajímá Hearthstone. To mi říkal jakože to. Mi poradil brácha, já se chtěl natáčet jako další hry, ale prostě žádná mě nenapadá. Prostě mi řekl, že nějakou musím natáčet jinou, nebo nemusím, ale že by to bylo lepší. Taky, že má pravdu. A co jsem chtěl? Jsem něco chtěl. Jo, jinak, když tak, kdybyste chtěli, abych natáčel nějakou konkrétní hru, tak mi to napište do komentáře. A budu to natáčet nejspíš ještě s bráchou. A to bych mohl s ním natáčet i ty nové série videí. A co tady uděláme? Teď mohl multishotku dát, ale to musím nějak extra nepomoct. Udělám takhle. A v dalším kole, no to dáme. No, zabijuje v dalším kole, ale ne, to nedomyšlo. No. Když já nevím, z čeho bych mohl natáčet jako ty hry, to mi musíte pak napsat do komentáře. Protože to mě, já takovým žádný nějak moc hry nehraju. No spíš hraju snad jenom Hearthstone. Což je takový problém. No já to tam chci. Jen to zabiju. A zatím to nevypadá pro mě vůbec dobře. Ale jak mi přijde nějaký víc, tak to bude to.
protože teď začínat ještě hrát místo za Hansa i dost za druida, nebo za šamana, to ještě uvidím. Protože mě jako začaly ty dvě rasy, nebo no asi rasy bavit. Takže tak no. Dáme si tracking a enemy kopelem, prosím. No. Nevadí. Teďko mi brácha ukazoval, no tak teďko to taky posral, ale jak vyhrál arénu úplně s přehledem, mě tam, že jsem měl 6 milionů, to mnou bordy měl, tam měl 7 milionů. A no, teď bude taky kratší video, nebo kratší, no tak 7 minut. Takže tohle je pro video 16, s váma loučím, zatím, čau čau.